Množí se nám dotazy ohledně možnosti zápůjček. Docela to chápu, protože takové množství produktů a tak málo času je vyzkoušet. A ono by se na první pohled zdálo, že je to taková vlastně jednoduchá záležitost, ale tak úplně bez úskalí to není, protože ne všichni se k těm produktům chovají tak jako já tady v rukavičkách, ale stávalo se nám historicky, kdy jsme zařízení půjčovali, že se něco vrátilo poškozené a pak je velký problém najít se zákazníkem společnou řeč, jak v takovém případě prostě s tou zálohou naložit. Druhá věc je vlastně ta, že se nám pak tady hromadily rozbalené produkty, což samozřejmě, když si sáhnete na srdce, nikdo moc nemá rád, když dostane elektroniku, která už jednou někomu prošla rukama. Rádi si prostě rozbalujete tu novou krabici, která je vlastně nedotčená od výrobce, by se dalo říct. Já mám pro vás spíše dvě jiné možnosti. A to v případě, že se jedná o levnější zboží typu nějakých sluchátek, kabelů a tak, využijte možnosti vrácení do 14 dnů a vyzkoušet si nejlépe vlastně předtím poradě s námi, ať už přes mail nebo přes telefon, zda vám to zahraje tak, jak očekáváte. A pokud jde o větší zboží typu reproduktory, zesilovače, tak si nějaké vytipovat. Zase velmi rádi vám s tím poradíme na našem mailu i telefonním čísle a přijít si poslechnout. Tady u nás k nám si to přijít poslechnout a zjistit, jestli skutečně je to tak, jak se vám to zdálo z recenzí, jak se vám to zdálo z nějakých porovnání, co jste viděli na YouTube nebo tak. Někdo možná namítne, no jo, ale poslech v showroomu to není, jak když to uslyším doma, úplně jiná akustika a tak. A já řeknu, ano, tohle je pravda a proto doporučuji udělat si takzvanou referenci. To znamená vybrat si ten jeden produkt, co chcete poslouchat a buď si nechat doporučit nějakého konkurenta, případně mít i vyhlídlé třeba 2-3 produkty, které chcete slyšet a udělat si vlastně ten rozdíl mezi nimi. Ten konkrétní zvuk samozřejmě ve vaší akustice doma bude trochu jiný, ale ten rozdíl mezi těmi jednotlivými produkty vlastně si přenesete i domů, takže dá se na to podívat z tohoto pohledu a proto vždycky doporučuji a já to tak v naprosté většině dělám, že posloucháme více věcí, nejenom jednu. Takže suma sumárum, ty levnější věci, pokud si nejste jistí, klidně využijte 14denní doby navrácení a u těch dražších, větších věcí přijďte si je poslechnout. A v každém případě nám dejte vědět a my vám s tím výběrem velice rádi pomůžeme.